Dobré ráno z druhého dne, máme 22. úterý a já jsem tady před Heidelbergem. A máme už tady ranní špičku. Já tady naštěstí budu sjíždět. No, moc dlouho jsem se tady nezdržel. Poděkujem. Necelých 5 kilometrů na nakládku. Zatím většinou, když jsem tam přijel, tak jsem čekal tak maximálně 20 minut, než tam naložili auto a pak se šel rovnou na rampu. Tam to nikdy tak jako nějaký extra velký nával nebyl, jo? Uvidíme, co dneska. I když je pravda, že jsem tam už v úterý brzo ráno snad ještě nikdy nenakládal. Třeba budu nemile překvapen. Jsem si pak ještě včera na parkovišti zametl návěs. Už to chtělo, protože jak jsem měl tu vykládku z toho Bosche z Krnova, těch 16 palet, tak na té jedné paletě bylo asi dost hlíny, tak mi to tam udělalo bordel, tam zůstalo na podlaze. Takže z toho důvodu to bylo potřeba trošku opucovat. Ta zatáčka je taková trošku ostřejší, menší. Jak včera tam na tom parkále, tam bylo berušek, to bylo hrozné. 3 jsem měl v autě, plno jsem měl na čelním skle, takže hned ty 3 jsem vyhodil a pak jsem si zavřel okýnka, ať to tady nenalétává. Ať to zase neskončí jak s těma brukama, jak by tam chodili od toho gitterzlohu. A potil jsem se v autě, protože včera bylo fakt nádherně, celé odpoledne tam svítilo slunko a bylo nějakých na slunku 24 stupňů mi ukazovalo auto. Samozřejmě klímoška mi zase nešla, jo? To bych zase musel oddělat čelní masku, rozpojit a spojit konektor u Sahary, aby se roztočila a klímoška mi fungovala. Ale byl jsem línej vylez, protože už jsem byl vyslečený jenom v trenkách na lehátku. Říkám, no tak na to kašlu, abych se znovu kvůli tomu oblékal. Tak jsem potom po chvilce otevřel ty okna a občas, když tady nějaká beruška nalítla, tak se mi zase hned vyhodilo. No to mohl klidně jet, no. Bejt to já v tom osobáku, tak jedu. Ale kolegovi prý ve Volvu měnili nějakou řídící jednotku nebo co a teďka už mu to takhle neblbne, nedělá. Že už stabilně, když zapne klímu, tak mu to klímuje. Že už nemusí vytahovat a zapojovat ten konektor od Sahary. Já se na to teda ve Volvu zeptám, až budu v Havířově na servisu. Čekám je to za 2500 kilometrů. I když bych byl radši, kdyby se to provedlo během těch 14 dní, kdy mám dovolenou. Ať to pak nemusím jakoby řešit za provozu. Jsou pak zbytečné komplikace. Tak uvidíme, jestli to auto bude stát na place, nebo jestli s ním pojede nějaký střídač. Každopádně by bylo fajn to udělat. Už i kvůli těm pneumatikám se potřeba vyměnit. To je tak na jeden den na dílně. 6 gum. Respektive 2 nápravy. No, tady bude firemní parkoviště u Janenově. Předtím se tam stálo podél plotu před vrátnicí. Není to jedno z těch větších parkovišť, ale aspoň nějaké tam je. Když jsem tam byl tak před měsícem, no, dva měsíce zpátky, tak tam byl nějaký Bulhar a nakřápnul si tam nárazník, protože tam je taková odjezdovka z toho parkoviště a je podél obestavěná balvanama, aby tam kamiony nenajížděly na trávník, tak tam jsou šutry. A on najel na tu jakoby odjezdovku a že bude couvat do toho chlívku. No ale trošku vybočil, neuvědomil si, že tam jsou ty balvany a vzal ho. Takže se tam ten plast na nárazníku nakřáp. To zamrzí. No. No, uvidím, jaký bude ten záběr tady odsaď, protože není moc světla, je takové šero ještě. A já to nemám nastavené na horší světelné podmínky, takže ten záznam bude možná jako tmavý. No. Tady máme Klutého. Pohoda, parkoviště prázdné. Stojí tam jenom nějaké 2 cisterny, ty mě nezajímají. A na rampě je auto, no, takže asi zase budu muset počkat, než naloží auto. No, to je ta odjezdovka s těma balvanama. No, já se tam krásně nacouvám. Ty lukrativní parkovací místa, tak ty jsou volné. Jednou jsem najížděl tady a moc prostoru přes tu ruku tady nebylo, no, bylo to takové horší. Ježiš, to je místa, tolik místa jsem tady ještě neměl. No, se tady takhle krásně najedu. Pak můžu jenom rovně nacouvat. Pohodička. Já ani nevím, jestli se tady dá v noci parkovat nebo ne. Vezmu vestu a půjdu se nahlásit. Uvidíme, co mi řeknou. Už to najíždí nějaká soulovka. protože tady najíždí asi. No, Rampedraj, tak jdeme na Rampedraj. Paráda. Sluníčko nám krásně vychází, pěkně. No, si počkám. Mercedes, nádhera. A hledaj řidiče. Mají tam inzerát. No, šel asi na váhu. Vidíme kladívka, jdeme nakládat, to je podle předpisů. Tak 45 minut odstáto na nakládce. Teď to zase zaparkuju na to svoje místo, kde jsem vyjížděl, a tam to zakortuju. Tak. No, pěkně, 23 658. Váha, takže spotřeba už nebude pěkná, asi moc, ale já to stejně nepoženu. Takže bych to mohl ještě udržet. Pěkně 82, máme ADR-ku, nebudeme kam spěchat, ať případně kontroly třeba na Štokrholcu jsou policajti rádi za pomalou jízdu. Razítko bohužel momentálně nemám, to se musím přiznat, že jsem ho nechal v Komasu v pátek na nakládce jedné palety, co jsem vykládal v Burgau tenhle týden, včera. Jsem tam včera volal té paní, u které jsem byl, a razítko má schované, takže se do něho můžu stavit. Takže hned jak bude příležitost, tak tam jedu a vyzvedávám. To se mi stalo podruhé za 7 let. Poprvé to bylo v Bruntále v Maku, jsem ho tam zapomněl, mám pocit. Razítko a licence je na podpis, na jméno, takže by nebylo dobré ho ztratit na dobro, to je vždycky průser. No, je to krásně, jak to auto je naučené během dne, tak krásně řadí v otáčkách v zelené zóně. Ne jako v ten pátek, jak jste to viděli. Teď se o to nemusím vůbec starat. Tak jo. Tady zakrtujem všechno. Potřebuju už nové rukavice. Nejdřív jednu půlku, pak druhou půlku. Jsem se to naučil dávat tady na paletový koš, ty hliníkové zábrany, protože je mnoho řidičů, co to háže takhle na zem vedle kol a potom, když na to najíždí z dvížka, tak kolikrát se stane, že tady na to najede, jo? A celé vám to potom zničí. Tady to třeba už je najete. Takže když to dáte sem, tak nemáte problém. A budete to mít jako nové. Tak. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. 2, 4, 5 a. Tak provlečete, jo, vždycky tady tu stranu, kde máte tohleto, tak zandáváte kurtu. Provlečete. Aha. Takhle je to špatně, když to budete mít takhle, tak se to nebude policajtovi líbit, jo. Musíte to vždycky mít po celé straně, stejně nesmí to být překroucené. Já jsem se asi překroutil. Jo. Jsem si nedal pozor, takže znova. Aspoň jsem vám ukázal, jak se to nemá dělat. A je zbytečné dávat na kontrole jakýkoliv důvod k nějakým pochybnostem. Stejně by vás to pak nechal opravit. A když vezu ADR-ku, tak chci mít všechno v naprostém pořádku. Protože na té šestce směrem na Rozvadov tam je několik kontrolních parkovišť, kde můžou stát. A často i právě, že stojí a berou auta. Občas je problém, když ty palety se nedají dobře a položím vám to tady přes to oko. Vy pak nemáte jak možnost to zaháčit, jo? Protože to budete mít blokované. U starších návěsů, které jsme brali, ještě nějaký máme stále na place, tak je to vyřešené tak, že mi vůbec potom nevadí, když ta paleta bude zde, protože v tom starém návěsu jsou oka ještě tady po celé straně, jo? Co kousek, takže potom to můžete v pohodě zaháknout za ten bok. Bohužel už takovéhle řešení neberem a jsme pak odkázáni na to, aby nám to odesilatel naložil pořádku. Já vždycky, když můžu u té nakládky být, tak si to kontroluji, jestli je to tady všechno volné. Protože pak je problém, jak to chcete zakurtovat, jo? Tady o ten hliník, to tam zandat, to je taky špatný, protože pak to bude přes tu plachtu tady vidět, jakoby, že to nebude úplně dokonalé. Tam u té šasy, kde byly ty okna, oka, tak to vůbec potom do toho bočního profilu, do té plachty nezavázelo. Ale přestali jsme je brát z důvodu variability nějak sloupku nebo čeho, že tam u toho to nejde. Jo, tady to mám poničené. Toto se stalo asi před měsícem, když jsem byl v Nizozemsku. To mi tam do toho vidlí takhle najel. Celé to tady zmáčknul, takže potom pajcrem to tam nějaký jejich udržbář mi to rovnal. Jo? Jako narovnané to je, funkce je OK, ale vizuálně to vypadá hrozně. No. To mě sralo neskutečně. Zánovní návěs a hned se takhle poničí. Ale jak říkám, kdybych si mohl vybrat, tak určitě bych preferoval původní řešení toho návěsu s těma okama, protože to využijete mnohem častěji. Kolikrát se mi fakt stane, že to mám zabetonované a už tím prostě člověk neudělá nic, jo? Musí se to nějak řešit jinak. A za 7 let, co jsem na firmě, tak jsem nikdy nepotřeboval nějakou variabilitu sloupku. To je tak málo využívaný, že větší prospěch je s těma okama v šasi. Nová kurta, celkem čistá, a už se mi válí na zemi. Co je? Tak. Zaděláno. A uděláme druhou. To tady rovnou připravím takhle pěkně na zemi. Tady máme tady oko. Teď pak můžu jenom vzít hráčny a okamžitě to tam zandávat. Se tu ještě zraním. Jo, a všude mít pod paletama gumy. Čím víc gum, tím lépe. To má policie ráda. Vždycky na každé kontrole kontrolujou, jestli máte gumy. A když nebudou, a nebudete to mít ani zakurtované, tak je obr problém. Když už to nemáte zakurtované, jo, nějaké palety, tak už vždycky 100% mít gumy. A ty gumy se dávají i do friga. Třeba ve firmě BASF, tak tam chcou na celé auto, když máte nakládat 22 tun na mrazách doplna, tak 120 kusů. Kurtování jednoduché. Většinou to auto máte zaplachtované, teda zakurtované za 20, maximálně 30 minut. V tomto případě, jo. Když pak třeba nakládáte v Třinci, v Třineckých železárnách trubky, tak tam to už je jiná písnička, tam potřebujete těch kurtu hodně, ještě to musíte různě kombinovat, že to musíte mít provlečené pod tím svazkem takhle, pak se dávají ještě třeba zarážky palety a pak to musíte mít ještě tu zarážku proti čelnímu posunu, jo, zakurtovanou, takže tam to je mnohem složitější než tady tohle je kurtovačka úplně na pohodu. Dal jsem tady 3 zarážky. Stačí jedna klidně, že jo? Ale když mám takhle 2 bezprizorně položený, tak to radši dám sem. Čím víc, tím lépe. Zbytečně se mi budou válet na zemi. Tuto musím spravit ještě, trošku to tady roztáhnout. Je to tady ťuklo od palety a nechce jít dolů. Ale takhle jsem to už nafasoval. Tohle není výjimečně moje práce. Tak, teďka jako s čistým svědomím a s klidem můžu na německou kontrolu po dálnici někde. Za tohle si myslím, že mi nemůžou říct ani slovo. Všude gumy krásně, všechno zakurtovaný. Když to budete mít v pořádku, tak pak se nemusíte na jízdy stresovat, že vás někde odchytí na kontrole. Takže vlastně si tím i vy pomáháte od zbytečného stresu, který na těch cestách je všude přítomný a čeká na každém kroku. Takže je zbytečné si ty stresy ještě přivolávat nějakým nezajištěným nebo špatně zajištěným nákladem. Jediný problém, co tam je, že mám ty přetažené 3 minuty z Burgau, jak je video na zahraničním kanále Silesian Tracker. Tak mám jenom 3 minuty přetažené a to si myslím, že taky nebude problém i v Německu. Takže co je? Tak. Rukavice už nepotřebuju, tak si je schovám zde. Ty vole. Teď jsem mohl do kamery. Tak. Rovně je. Je to dobré. Tady bunda vylézá. No jo. Zaděláme. To tady zbytečně nedělá zvuky, protože ta postel tady má tendenci neustále vrzat. A kolikrát se stane, že tady na těch lyžinách si jede dolů. Jo? To není jenom případ tady té postele, ale dělá to u více řidičů. Že se cestou takhle jakoby se sune a při nerovnostech to tady často vrže. Teď to je dobrý, teď to slyším, že neslyším nic, takže cajk. Nemám rád pazvuky a tady je v tom nějaký problém. Tak. No, 21 minut a jsem hotový. Takže do 20 minut jste tady s tímhletím kurtováním naprosto v pohodě. Tady nás čekají nějaké kolony, koukám, a tady to je běžný. No, mi to tady bere po nějaké zkratce. Protože tam je stavební omezení. Tak. Servus. Tak, mám si kafe. ještě jeden držák na butelku. Pak vyhodíme. Tak. Mám tady měnič, ale zasuvka je tady v palubovce, jenomže tak nešťastně umístěná, že já tady tuhletu koncovku nenarvu. To tady prostě zavází ten rantl, jo? Takže já musím s tím ven. A tady to vytáhnout a zapojit. Až můžu zase fungovat. Tak, si počkám. No, předtím to bylo řešené tak, že ta zásuvka byla zde, jo? A to bylo v pohodě na všechno přístup. Tady bohužel je to na nešťastném místě. Takže když tu kávu, tak musím neustále chodit do měniče z boku. A tak to nevadí, to jsou malé věci. Právě se nacházíme na odpočívce u mostu Kochertalbrücke. Je to nejvyšší most v Německu. Jejich pilíře mají výšku 185 metrů. Já jsem z toho udělal nějaké fotky, protože tam, jak je parkoviště pro osobní auta, tak se dá po té pravé straně projít až pod ten most. A je tam krásný výhled do údolí. Však uvidíte na kanále v příspěvcích pár fotek, co jsem před chvílí udělal. Tady je kaple ještě nějaká. Tam jsem se nebyl podívat. No, já jsem tady udělal půl hodiny pauzu. A to vychází 4,5 hodiny do žebráku. A já chci v žebráku parkovat, tak to mám co dělat, abych to tam stihl. Někde se zdržím a je to v háji. To jsem možná ještě mohl půl hodiny popojet a měl bych větší rezervu. Takhle jsem si nedal žádnou a ušel jsem si na sebe pěkný bič. Jo, jak když nefunguju pod stresem a presem, tak to prostě není ono. No, chtěl si uhnout. Děkuju. To je dobrá kolona za náma, co ta cisterna udělala. Já když jsem tady sjížděl, tak za mnou byly jenom dvě auta. A taky asi nějaký pomalec byl kilometr dva za mnou, takže já jsem nikoho nemusel tahat za sebou. Jel jsem 82 na pohodu, no a teďka nejedem ani 80. Já jedu 77 a přibližuju se. To je tragédie jet za nějakou cisternou, která nejede ani 80. To je hnus. 70. Bože, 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 kam jsem se to dostal? A co chybělo? Minutka a byl bych před ním. Češť. Čus, čus, tak co? Ahoj, ahoj, ahoj. Máme středu 23.10. a 10 hodin přesně. Já jsem teďka projel kolem naší základny v Suchých Lázních a teď jsem v Komárově. a jedu opět na vykládku, jako jste mohli vidět minulý víkend. No. A dneska už mám domluveno, že přezuju pneumatiky. Využiju toho času, že je středa, tak ať nedochází k zbytečnému prostoji. No a tady je Komas, kde jsem zapomněl razítko, které si dneska po práci vyzvednu. Paní jsem volal v pondělí, jestli tam náhodou není, tak mi potvrdila, že ano. Tady toho pustíme. Tady toho taky ještě, pojď. Trošku dobré skutku při středě neuškodí. Když už tady stojím a mám ten provoz zastavený, tak by byla blbost ty auta tam nechat zabetonovaný. Tak, rampa je volná a dokonce i ta na té lepší straně, takže tam bude o mnoho lépe teď couvat. Se ji trošku nadjedu. Máme déjà vu, zase na stejném místě činu. Tady jsem už jednou, když jsem vyjížděl, tak jsem potkal tady kamion, tak jsem se tady pak ještě tak dal esíčko zpátky couvačku, abych mu uhnul. Tady jsem už dvakrát jednou vezl psí žrádlo, zde se to vykládalo, ale už dlouho jsem to nevez, tak nevím, jestli tady vůbec ještě jsou, nebo se přestěhovali. A tady jsem už taky jednou vykládal v těch krytinách nebo stavebninách, co to je. RSová oktávka první generace, ta už se moc nevidí. To už jsou vyběhané kusy zralý do kovošrotu. Jinak spotřeba dneska vysoká, no. Začínal jsem na žebráku, jel jsem po D1, mám necelých 24 tun a spotřeba 26 litrů. Ale je to za 440 km, no. Celková týdenní 21,6 a odje to za týden, respektive od neděle do dnešního dne, do středy, do 10 hodin 2159 km. No a měsíční, ta se celkem drží a tam i takhle skončí, ta je 21,7. A mám na to 9767. To jsou zase ty díry. Co tady má je s jeřábem, tyjo? Taková dlouhá ruka. Pěkně vysunutý. To by byl výhled. Zahákněte mě za opasek a vytáhněte. Rozhlídnu se po okolí. No a za ten měsíc spáleno 2128 litrů nafty. Pěkná práce. Takže 21,7. A to jsem vozil tak nějak víceméně kolem těch 10 až 15 tun, s tím, že Dvakrát nebo třikrát jsem měl přes 20. Minulý týden 21,5 a dneska 23,5. Já se tady půjdu nahlásit, zatím nepůjdu na rampu, protože jsem tady o den dřív. Ti na mě koukají divně. Tak jim řeknu, že se jim nahlásím a už tak mizím. Tak, můžu najet. Klid na vysílačce pěkně, si můžu soustředit. No, takhle se najíždí na rampy nejlépe. No, to jsem si málo nadjel. Kurva. Tam zase pojedeme na dvakrát. No, snad dobré. Vyloženo, zameteno a zvesela na plac. 11.06, hoďka na vykládce. Teď to hodím na dílnu, tam jsem už ráno volal a domluvil jsem se s nima, že dneska máknou na těch pneumatikách. Takže to by bylo. No a pak se ještě domluvím ohledně toho servisu. Snad to klapne na čtvrtek nebo pátek. Ideálně čtvrtek, aby již tak v pátek mohl třeba něco pomoct stáhnout, naložit na firmu. Ať si můžou ostatní řidiči v pohodě naložit u nás. No jako nečekal jsem, když jsem vyjížděl v neděli, že dneska ve středu v 11 hodin budu mít potočce a vyložený. To je krásný týden, fakt krásný. Jak jsem najel od rána na 100% koučování řidiče, tak 100% zůstalo celých 6 hodin jízdy. Ani o procento to nešlo dolů. Statistiky dneska budou pár excelance. No. Čau, už se řítím, jsem měl trošku zpoždění, teďka vyjíždím tady z Komárova, z R.K.L. No dobře, tak se přijeď přes vrata, jo? Aha, my dobře. Teď doděláváme jedno auto, jak nám to akorát tak vyjde. Skvěle, jo? Tak super, díky, čau. To byla dílna. A vyjde to akorát jak hrnec na prdel. No, takže na pneumatikách na tahači je to 178 000. To nevím, no, jestli je moc nebo málo. Kdo jezdíte vyzkušenější, tak mi když tak napište, jestli je to OK, nebo jsem to sjel moc rychle. Jako asi by se dali ještě prořezat a pak ještě na jaře přezout a zkusit dojet jednu tu letní sezonu ještě na prořezaných pneumatikách. Ať se ušetří. Zrovna autobus. On jede na zastávku určitě. To tady stihnu. Moc místa tu nenechal, ale my se vlezeme i do klíčové dírky. Tak a já pak tady do toho Komasu musím pro to razítko. Já tam zajíždět kamionem nebudu, protože tam se pak blbě couvá přes ruku mezi baráky, takže já si tam určitě zajedu osobákem. Fakt, to se mi stalo podruhé za 7 let. Ale přejezd. Jo, karma se mi oplácí. Tady jsem pustil 2 auta, tak teďka mi osud zajistil uzavřenou cestu přejezdem. No, uvidíme, jak dlouho bude to video dlouhé, no. To zase bude materiál o materiálu, co mám ke stříhání. Tak snad se vám to bude líbit a video jste si užili a zjistili pár zase nových poznatků ohledně zajištění nákladů, zajímavostí někde po cestách, jako například ten most a tak dále. Vám popřeju hezký víkend, mějte se krásně a lajkujte a sdílejte, ať se zastaví ten náš český kanál trošku rozšíří mezi ostatní. Tak ahoj, ahoj. Tady máme krásně vidět z cesty náš areál s novými sklady tady vzadu. R.K.L. Opava. Administrativní budova a parkoviště zaměstnanců. Tak jsme zahájili novou kampaň náboru řidičů. Určitě jste si na kanále všimli inzerátu, tak se nebojte a zkuste, jestli budete mít zájem, zavolat a popovídat si se šéfem. Určitě vás tady rádi přivítáme. Já myslím, že chybu vůbec neuděláte. To zatím asi zaparkuju někde mimo, nevím, kde tam budu najíždět. Tak tady neblokuju. Tak jo, páček sledáček. Čau, čau.